Dobrý den, pane zvukář. Já vy mě točíte. Hele, Laura. Ne, dobrý. Tohle Emma, jo. Teď pan s kamerou a vedle něj spící hlava. To natáčení. Tak, můžeme roztočit? A na koho to má vůbec vlastně skončit? Na Lauru. Možná, kdybyste to dokázala nahrát tak, aby... Kamo, Jak jsem fakt skvěl. nevím. Tak No, já nevím, jak to. Tak to zkus udělat ty, když seš naproti, víš, že většinou to... One eternity later. Akorát jsem to teďka netočil. Ještě jednou. Ale tak víte, že... Ještě jednou? To jde. Pak máš prázdný kelímek, tak hraj, že je plný. Kdo ještě šustí? Šustí, Táňo, něčím. Pohni se. No, jako všichni, podle mě. Akce! Vypadáš, že chceš ale zabít. A to je možná moc... Že smí se, Nikolase a tak se koněl jako... Hej, možná ten úsměv trošku ubrat. Tohle je fakt takový trošku creeper v autobuse někde, víš co? Ty Nikotovi ty kroužky vůbec nejdou. Prosím tě. Tak se Z druhého pohledu vypadají fakt dobře. třeba. Hej, ne, vypadá fakt mega dobře. Ne. No. No nic. Točíme. Ty jsi ale kokot. Kamo, musíme se smát asi trochu víc. Asi. Tak víte, co máte dělat, holky? Stop! Hrozný ticho. A s váma. Tak, točíme dál. 94. Akce. Sorry, já myslím, že bude pravda? Ne. Ne, takže rovnou teď vymýšleš ty. Jako můžeš říct Tak dobře, tak já řeknu to pravda teda. Dobře, děkuju. Pojďu, kámo. Záňu, kámo, ty vole. Svá. Já jsem to řekla asi divně. No a pak jsem si říkala, že bych jako ráno udělala kafíčko, prostě v triču, rozumíš, jo? Ale můžeme ještě jednou? Co to bylo, kurva? No a to zvěděla, kdy Tonda přijde? Nebojí se, že to třeba praskne? To je strašně divné. To jste byli u vás, takže prostě jak to tam pak, když... do prdele. Takže jsme se nepotkali. Nevím, ale no, my jsme fakt odcházeli docela brzo, protože na minulý rok mi to přišlo teda mnohem lepší. Já jsem teda byl docela brzo v píči, tak je možný, že jsme se minuli, ale... Tak to bylo ono. A tak já jsem vidět vždycky. Jako, já jsem si myslel, že lítám normálně, já jsem fakt nevěděl vůbec o hustém. To je o tolik lepší, když cítíš všechny vibrace prostě, to je úplně... Sofie, ty tam dělej něco, jakoby víc jako akčního, jo? Ty tam sedíš, stojíš jak Blair Witch. Ale nekoukej. Usměj se. To moc. To moc, ale tak... Porno video, jak si tam ten pornoherec převlíkne za tu lampu. Fakt ne, ale... Co to kurva děláš? To pleteš ty kundo, vole. Já mám teď zarudlou tvář. Dobrý. Ale ono tady všechno Nevadí, vzal. tady je všechno rudý, hej. To lidi celý. Tady jsou, to jsou rudý jsme. Pusty, ty jako už tam, vole, co děláš ty, to je mezi mnou a Jakubem tohleto. Vy si někam šli líčit, ty krávo, pitomá kurva, vypadáš jak mýval, vole. Vypadáš jak mýval. Stop.